Podporovat Miroslavu Němcovou je velice jednoduché, protože je to krásná bytost, dáma, osobnost, jakých je na české politické scéně málo, je reprezentativní a je moudrá. Pro mě však symbolizuje ještě něco navíc, totiž skutečnost, že ani na úrovni podpory politickým stranám nelze uplatňovat princip kolektivní viny a že ODS je právě teď v tom stavu, kdy potřebuje podporu všech pravicově smýšlejících, slušných a poctivých občanů.